Celou noc. Dej si. Ale to je dobrý. Volám telefonem, kam se dá. A ty tu nejsi, já to vlastně volám už životě nemá co si bál. Zkus to. Na mě nebyla ani hel. Hop. Já mu vidím oko. Pičovina, to je. Dobrý. Ne, kuno, vole, to je výborný, naprosto je to výborný. Magdalena jako píchák, vole, dobrý. Parátej, vybosí. Teď mi máš, že bude svítit. Tohle má opravdu, já nevím, jak to říct, ale je to dobrý. Je to fakt dobrý. Je to krutý, ale fakt dinosaurus vole Rex Godra. Ale může se s ním natočit. No ho nem, běž k němu, dokud nedonde baterka. Takovej ňu-ňu je to. Neubíš.